Počkej. Jestli mě budeš natáčet, tak tě zapíchnu mečem. Etikety na pivo, ostřižinské pivo, moc krát už se změnili, to tam možná uvidíme dneska. Ten se graficky mění, ale pěpinová desítka, francinu v leželách a zježný barbar a tak. No ale prostě, když třeba pan Benák přijel s pivem, tak mu říkal, někde mi to tady slož v garáži a ještě nemám na tebe náladu. No tak Benák složil pivo, že ho odjel, odjížděl jde vrátku a hrabal byla mlad, když jsi tady takový, tak se tady sedni na chvilku budeme mluvit a mluvili třeba 4-5 hodin.
ten cukr, co jsme si přeměnili ze škrobu, požíraj, jo, množej se a tvoří nám alkohol, teplo a COčko. Takže nám ta teplota postupně stoupá nahoru, jo. 6, 7, 8, 9, 10 stupňů. Na těch 10 stupních se to podrží 24 hodin a pak se to zpátky schlazuje na 6 stupňů, změří se stupeň prokvašení, sebere se deka a suduje se to do sklepa. Nejlepší útvar, všichni očumovat hrabalovou chatu.